Macho, jo. Macho není. Hlavně se nehádejte. Nech ju, ať si hraje stanečkem. No, to je přesně to, co jsem říkal, že si vyvíjíte. No a co jako? Dejte mi to. A uzmeme novou zábavu. Malo tam nepotřebujou. Oni neví, co mi říct. To zeber. Nedá, že? Hodná věta, hodná pust, hodná, hodná, pust, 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 a je hodná. No, ty jsi hodná holčička. Ta bude mít nervy. No, ještě se pobíte a uvidíte, jak dostanete oba dva po prdelách.